Ahoj, dnes pro vás mám opět lovení prstínků z diamantových svíček. Na Velikonoce jsem dostala dvě svíčky s velikonočním potiskem nebo s velikonoční edice, ale už je mám tedy nějakou dobu vypálené a rozhodla jsem se, že vám ukážu, jaké prstínky jsem vylovila. Svíčky můžete koupit na webu diamantových svíček www.diamantovesvíčky.cz. Odkaz určitě najdete v popisku videa, takže se tam můžete podívat. Pokud se vám tohle video líbí a zajímá vás, tak se určitě mrkněte i na ostatní videa, kde jsem lovila prstínky ze svíček, nechám vám opět odkazy dole v popisku videa. A pokud vás video nebaví, tak ho jednoduše vypněte, nikdo vás tady za ruku nedrží a nikdo vám nenařizuje, abyste se dívali na všechny má videa. Tato oranžová svíčka je z vůní pomeranče a máty, voní krásně, jemně a zároveň svěže po té mátě a provoní celý pokoj. Ceny svíček se liší podle edice samozřejmě, takže vám doporučuji, pokud vás to zajímá, mrkněte na web, můžete si prohlídnout zároveň všechny edice a zjistit tak rovnou i ceny. No a teď už asi nechám chvíli ticho, pustím vám nějakou muziku a můžete se dívat. Mohli jste si všimnout, že prstýnek neměl takovou tu klasickou polepku s kódem, podle kterého zjistíte, z jakého materiálu je, ale je to díky tomu, že jsem svíčky dostala ke spolupráci a není to prostě ofiko koupený. Tady máte detailní záběr na prstýnek a tenhle je tedy z chirurgické oceli. Mně osobně se moc líbí a váš názor mi můžete napsat do komentářů. A teď se můžeme rovnou vrhnout na rozbalování nebo lovení prstýnků z té druhé svíčky. A to je taktéž velikonoční svíčka z vůní šeříku. Určitě víte, že šeřík přímo zbožňuju, takže určitě vám došlo, že mě tahle vůně ohromně potěšila a musím říct, že voní nádherně, tak jak je u diamantových svíček zvykem. Hoří krásně rovnoměrně, stejně tak ta malá, kterou jsem vám ukazovala před chvílí, krásně provoní celý pokoj a ta vůně prostě dokonalost. Teď už do toho opět nebudu kecat, ale můžete se chvíli dívat, jak tady prstýnek lovím. Můžete si všimnout, že je tam spoustu alobalu a není tak možné, nebo nikdy se mi nestalo, že bych prstýnek měla od toho vosku, prostě je to dobře zabalené pečlivě, takže se vosk k prstýnku vůbec nedostane a nezničí se. A teď už jsem opravdu ticho. Nakonec tedy ještě detail prstínku, mám pocit, že tenhle prstínek měl být stříbrný, ale nejsem si tím úplně jistá, nerada bych vám kecala a určitě mi taky dejte vědět, jestli se vám líbí. Mně osobně se líbí moc a musím uznat, že většinou nosím jenom prstínky z diamantových svíček. Mějte se krásně a já se s váma uvidím nebo uslyším zase u dalšího videa. Ahoj!